Předání nové hasičské cisterny se stalo velmi významnou událostí v Dubňanech. Kromě osobností, které se na projektu podílely, se přišli na nový přírůstek místních hasičů podívat i obyvatelé města nebo děti z místní mateřské školky. Pan starosta předal jednotce sboru dobrovolných hasičů symbolický klíč a dubňanský farář otec Pavel požehnal cisterně i všem hasičům, kteří se o nový přírůstek budou starat a hlavně ji využívat. Je pro vás žehnání nové cisterny premiérou? Cisternu automobilní jsem ještě nežehnal, zatím jenom takové spíš menší vesnické stříkačky. Nová cisterna je určitě významnou událostí. Jaké máte pocity? No, pocity převažuje ulehčení, protože tento úkol, který vlastně trval nějaké tři roky, je za námi. My jsme se snažili, jak už tady bylo řečeno, získat dotaci už předloni, to nevyšlo. Loni jsme moudře počkali, domluvili se s místní akční skupinou a vyšlo to, a to je hlavně to ulehčení. Samozřejmě jedná se o velký posun vpřed, co se týče akceschopnosti našich hasičů, a já věřím, že jim se ta cisterna určitě líbí a že to bude všecko v pořádku. Kdo všechno se finančně podílel na projektu? Tak byly to tři subjekty. Nejvíc nám přispěla ta dotace z IROPu přes místní akční skupinu. To bylo nějakých 5 milionů 880 tisíc. Milion korun nám dal krajský úřad už v předcházejícím roce a 2 miliony dalo město. Slavnostního předání a žehnání se zúčastnili i zástupci místní akční skupiny Jižní Slovácko. Zeptali jsme se na průběh přidělování dotace. Město Dubňany si žádalo na cisternu přes dotaci místní akční skupiny Jižní Slovácko, takže my jsme s nima, s úředníky tady města, konzultovali od začátku podání žádosti, veškeré dokumenty a všechno potřebné. Ta spolupráce byla výborná, takže i ten průběh potom realizace dotace proběhl hladce a myslím si, že oni jako žadatelé ze tří cisteren na místní akční skupině jsou jako první, kteří mají zrealizováno. Jak bude cisterna sloužit těm, kterým byla především určena, nám zodpověděli zástupci hasičské stanice okresu Hodonín a jednotky sboru dobrovolných hasičů v Dubňanech. Přivítal jste modernizaci vozového parku hasičů okresu Hodonín? Ano, samozřejmě, my za hasičský záchranný sbor Jihomoravského kraje jsme rádi, když dobrovolné jednotky jsou vybavovány novou technikou, protože zastaralá požární technika samozřejmě odsloužila a je potřeba ji nahradit novou. Jaké jsou vaše pocity, když nová cisterna je v Dubňanech? Máme velké očekávání, které nám splnili. Vlastně jsme několik těchto projektů již řešili v minulosti, tohle byl náš třetí a jak se říká, do třetice všeho dobrého. Takže byl to náš úspěšný projekt, který jsme dovršili tím, že auto stojí v garáži. Za to jsem vděčný jak zřizovateli městu Dubňany, tak všem členům jednotky a především strojníkům, kteří se mnou dávali dohromady projektovou dokumentaci a tu specifikaci k tomu novému vozidlu. Sami tomu do té doby nevěřili, než to vozidlo bude zaparkováno opravdu v garáži a bude nějakým způsobem napomáhat tady spoluobčanům. Jinak hasiči v Dubňanech mají dlouholetou tradici, vlastně jednotka nebo hasičský sbor byl v Dubňanech založen již v roku 1888, takže před 2 lety jsme oslavili 130 let založení sboru. To se bohužel nepodařilo do tohoto magického datumu, ale letošní rok je taky magický, 2020 je to na Valentína, tak našim následníkům se to bude dobře pamatovat, že na Valentína v roce 2020 budou mít v užívání nové vozidlo a bude hlavně plnit ty povinnosti, jaké jsou. Já teda, moje generace zažila vždycky starší vozidla, jestli už to byla Škoda 706 nebo Liaska, kterou máme doteďka z roku 88, takže většina mých lidí v jednotce jsou mladší než to auto samotné, takže to už je pomalu za zenitem a tohleto vozidlo už je prostě moderní a veškeré bezpečnostní prvky a hlavně už sebou veze 3x více vody. Sami víme, že období sucha je teď na pořadu dne a opravdu ta voda bude nad zlato. Odvaha, síla, sebeobětování, to vše představují záchranné hasičské týmy. Moderní vybavení je obrovskou posilou. Co byste popřál dubňanským hasičům? Aby při
i třeba v těžkých chvílích náročných pamatovali na to, že je to služba druhým a že platí hledej štěstí druhých, najdeš své vlastní, a to jim dávalo sílu i tehdy, když budou třeba jiné okamžiky než takovéto sváteční.